Dobré ráno. Já jsem nějak nemohla dospat dneska. Proto jste možná si všimli, že vlog už byl včerejší v 6:30 na světě. No ale teď už je čas se rozhejbat a já jsem se rozhodla, že si k snídani udělám wafle. Ale základem těch waflí bude včerejší snídaně. Jsem to nedojedla, zbylo tak půl misky. No a je tam vlastně banán, lněný semínko, nějaký müsli, nějaká možná ještě jahoda. Tak já to všechno rozmixuju. Přidám k tomu trošku mouky, trošku kypřícímu prášku a myslím, že to bude dobrá wafle. Teda, doufám, ale myslím, že jo. Teď je tam všechno důležitý, ne? Nejdřív jsem promixovala tu snídani na kaši. Možná si říkáte, proč nepoužívám Nutribullet. Já vám to řeknu. Protože obě nádoby jsou v myčce a ta ještě nebyla zapnutá. No, takže to udělám tady v tom mixéru. Takže teď tam budu přidávat trošku mouky, tak 3-4 lžíce a trošku kypřícího prášku. Těsto je hotový, voní úplně krásně, ještě těma jahodama a já si ještě nějaký jahody k tím vaflím dám. No a už se hrozně těším, až si tady budeme dělat wafle s Áňou. Bože, já to do zítra nevydržím. Ne, musím. Musím to tady dneska taky pro ní připravit. Tak už se nám to tady dělá, jupí, no vypadají nádherně a voněj, fakt voněj. Tak já jdu vyndat. Tady na mřížku, trošku odvětrat, abyste nezapařili na talíři. No a jdu si je dát k snídani. Tak, to nám to hezky začíná. A venku je krásně a já půjdu se podívat, jak fungují farmářské trhy tady u nás konečně. Tak ještě jednou dobré ráno a dobrou chuť, pokud se mnou snídáte. A možná si říkáte, tady zase číst. Ne, nejdu. Já jsem tu knížku dneska ráno dočetla. Já jsem měla takový morální pocit, že ji musím dočíst, protože když tady bude Áňa, tak už se ke čtení jen tak nedostanu. A protože to bylo napínavý, tak jsem potřebovala vědět, jestli toho padoucha zabijou. Zabili. Tak jo, tak se mějte krásně, já se jdu nasnídat a pak hned razím na ty trhy. A než vyrazím ven, tak ještě dnešní módní okénko. To protože ta jedna paní chtěla, abych ukázala všechno, co mám ve skříni, ty outfity, ale představa, že bych se jako oblíkala každý do všeho, co mám a točila to najednou, mi přišla, jakoby, že bych to nedala. Tak jsem si řekla, že vám prostě to natočím vždycky takhle postupně. Takže dneska mám na sobě, to jste možná ještě neviděli, já tu v sukni od Lenky Houtky mám i v této kombinaci, tu jsem měla dřív než tu do Tyrkisova. Teda omlouvám se, že není vůbec jako, že je zmačkaná, víte, já jsem vám říkala, že ne, nežehlim. A tohle teda, no, potřeba by, ale tak budiž. Ona se natáhne na těle. Tričko jsem si dělala. Dneska mám teda šátek černý, aby to nebylo už moc přeplácený. A tenhle kabátek, ten má zvláštní historii. My jsme si ho koupili s Domčou jako společně, nejdřív ho nosila ona, pak já, a někdy i současně. A poznáte to, kdo ho nosí, tak poznáte podle knoflíků na zadní části, na stahovací, jsou tam dvoje, tak já mám ty širší, protože ona byla hubenější, když možná. Ne, to si dělám srandu, moje dcera je fakt hubenější než já. No a tak je to všechno. No a mám tady košíček, protože jdu pro bylinky, sazeničky a nechci to dát do nějaký tašky, kde by se zničily. Takže tolik můj outfit a já vyrážím na trhy. Sice jsem říkala farmářské trhy, ale v Budějcích tomu vlastně farmářské trhy nikdo nikdy neříkal. Říká se tomu spíš trhy na Piaristáku nebo pod Bílou věží. A prý mají historii už 150 let. A to vždy pravidelně ve čtvrtek a v sobotu. Dřív, před těmi 150 lety, sloužili hlavně sedlákům a selkám, který tady prodávali přebytky pro měšťanský nebo městský lidi. I za komunistů tady fungovali pořád, prodávali se přebytky a to, co doma kdo vypěstoval. Dokonce i mezi válkama a během válek prý fungovali. A největší výpadek byl až teď v roce 2021-20 v tom lockdownu. No a tradiční tady je pán se zajíčkem, protože na něj se chodí koukat všechny děti. Ten, když tam není, tak už jsou všichni takový nesví. A líbí se mi, že pořád tady máme takový dědečky, babičky, drobný pěstitele.
I když se tu a tam objeví i někdo, kdo vidíte, že to nemá vypěstovaný, tak 90% jsou opravdu malí, drobní pěstitelé. A to mi dělá radost a proto tady taky ráda nakupuju, stejně jako dneska. Tak až přijdete do Budějic, tak ve čtvrtek a v sobotu ráno na Piaristickém náměstí. Tak si připadám trošku jak červená karkulka, košíček plný, kabátek červený, čepička chybí a já jdu domů. A ještě dneska to všechno zasadím. Tak já vám jdu ukázat, co jsem koupila. Tak tohle je marocká máta. Hladkolistou petrželku. A 5 měsíčních jahod do truhlíku. Uvidíme, to jsem ještě neskoušela. Snad mi to taky půjde. Tohle to teď nevím. Že by jaký máta? Jo, to je jaký nějaká máta. Takže ještě jedna máta, jiná. Bazálka, tý není nikdy dost. Ještě jahoda. A pozor, koriandr. Ten nesmí chybět. No, takže tohle je můj dnešní nákup. A já se jdu převlíknout a hned to zasadím všechno. Ještě než začnu sázet, tak si chci tady nabarvit takový ty označovače, protože já si taky prd pamatuju a občas tím bylinkám to potřebuju, abych si byla jistá. Já jsem to dřív dělala z těch špachtlí, ale ty se většinou rozpadly druhou sezónu, teď jsem je všechny vyházela. No a mám tady takový zbytky těch podpalových lamelek, ty jsou silnější, takže větší šance, že to vydrží. Tak já si je teď jdu všechny natřít tou černou tabulovkou. Nejsou stejně dlouhý, ale to nevadí. Tak na dlouhý název bude delší, na krátkej kratší. Já mám zasazeno, tak mám tam takovou radost, koukněte hlína za nechtama, co svít si přát. Tady jsem vám přinesla ukázat ty původní, co jsem dělala, tam možná do toho článku, tady pod videem dám i, jak jsem to dělala minule. Ale vidíte, že ty to už mají za sebou trošku, lámou se a jsou fakt křehký. Já tyhle ty jsem se rozhodla, že nebudu natírat obou straně, nechám jenom z tady té jedné strany. Trošku si je tady teď musím rozlámat. Mně vůbec nedošlo, že se takhle přilepí. No. Taky mě napadlo, že na jedné straně, tam jak je budu strkat do hlíny, tak si je zašpičatím, protože aby tam prostě krásně vlezly. Možná stačila taková ta špička na jednu stranu. No, tak už to dělám takhle. Jo, myslela jsem takhle, že jsem to mohla zašpičatit. Tak vám to ukážu tady na tý. Vidíte, to nejde, chci vám to ukázat, ono se to brádí. Teda, teď zkusím ještě jednou. Některý prkínka, ty dubový, jsou fakt tvrdý. Jsem se rozhodla, že budu dělat tu klasickou špičku, protože jde stříhat nějak jednodušejc. Jako ne, že by úplně, ale jde to prostě cvaknout líp. Ještě mě napadlo, že bych mohla nějak ozdobit, aby to bylo trošku jiný zase než obvykle, aby se to i líbilo Áně. Tak se podívám, co mám za výřezy. A možná tady nahoru nalepím nějaký malinký výřez. Tak. No, teď to všechno popsat, polepit a jít napíchat. Protože jsem infantilní a protože miluji srdíčka, tak jsem vybrala tyhle ty jednoduchý srdíčka. Nejdřív si je nalepím, protože kdybych si nejdřív psala, tak si pak můžu taky dostat do toho písma. Tady mám lepidlo na dřevo. Za dobrou práci odměna, kávička. Tamhle už ty truhlíčky čekají na ty ceduličky, ale ty nahoře schnou. A těsto mi zbylo trošku od snídaně, tak jsem dělala čerstvý pidi wafličky. Zbyteček kafíčka si beru nahoru do ateliéru, protože už potřebuji pokračovat.
A bystrému pozorovateli určitě neujde, že tyček není 8, ale najednou 10, nebo možná 11, 2, 4, 6, 8, 11. Já jsem totiž sepsala ten seznam a zjistila jsem, že prostě jich bylinek mám víc. No, ono je to totiž ještě tak, že mám velký problém rozeznat majoránku, oregano a tymián, tyhle ty tři. Dvě tam určitě mám, jedno z toho ne. Ale já vám to pak ukážu a třeba mi poradíte. Já jsem jako taková v tomhle tom asi jako neznalec. Tak, takže já to jdu teď popsat, pak to budu zapíchat a pak musím pokračovat, protože víte co, zítra přijede Áňa. Mě napadlo, že je asi láknu. Přece jenom, aby vydrželi o trošku díl, aspoň z téhle strany. Tak já jedu ještě přelakovat a pak je teprve půjdeme zapíchnout. A zase použiju tenhle ten lak ve spreji matnej. Já jsem tam minula, myslím, v tom videu u jeřábu zapomněla říct, že to je lak. Tak prosím vás, je to lak. Byť je tady napsáno barva, tak je to lak. Tak už to zaschlo, tak schválně. Jestli to udělám dobře. Co vím určitě. Tak, marocká máta. A je tady. Zadno je levandule. To vím taky jistě skoro. No a teď tohle. Je to majoránka? Nebo dobromysl? Nebo oregano? Dobromysl? Nevím. A tohle je to třetí, co nevím. Něco je tymián? Hele, dáme to ostatní. Takže víme, že tady to je petrželka. Tam jsem si úplně jistá. Vím, že tamhle je koriandr. Nebo vlastně tady. Tady je koriandr. Za ním je bazalka. A zatím je rozmarín. Tady máme obyčejnou mátu. Zbyteček po zimě, ale ona se zase obrazí. No a tyhle ty tři, ty se mi platou, takže co je co? Co je tohle? Co myslíte? Já zatím tipuju, že to je. Já to ještě jednou zkusím takhle. Já fakt nevím, já myslím, že tymián. A tohle to myslím, že je majoránka. A nebo oregano. Tak poraďte. Taky jsem dnes sundala už tady krmítko a všimla jsem si, že pěkně vybledlo venku. No a kdo mě zná, tak už ví, že mám roub.
No a teď si říkám, mám ty roupy uspokojit teď, když jsem ho pořádně umyla? Nebo, jo, divněte, tohleto tady takhle je opřený, protože to je u zdi, jako u balkónu, a tam se to nevyšisovalo. Takže si říkám, jestli ho natřít teďkon, aby zdobit, nebo to nechat na podzim, no asi teď někdy. No vidíme, no tak sledujte můj vlog a uvidíte, jestli z toho udělám nějakou perníkovou chalupu. Určitě nebudu natírat střížku, vyřádím se jenom na tady tom a už to asi nebude červený. Znáte moje barevné kombinace? No, jestli to bude černý a pomalovaný bíle. Taková perníková chalupka. Pak nalakovaný. Uvidíme, musím kouknout, co tam mám za barvy. Nějakou venkovní pořádnou barvou to natřít. A já jdu teď vařit, už mám tady připravenou pánvičku, ale nejdu vařit jídlo, ale jdu vařit svůj studený porcelán. Je to modelovací hmota doma udělaná, která je opravdu nejtvrdší z těch, co jsem kdy viděla jako samotvrdek. Já jsem jí opravdu jako... Došla jsem k ní po mnoha pokusech, omylech a je tady součástí této mojí knížky. Tvoří tam docela významnou část té knížky. Já jsem původně o tom chtěla udělat samostatnou knížku, ale nakladatelství říkalo, že to není jako nosný úplně. Tak jsem to sem propašovala v mnoha projektech. To jsou už oni. Počkejte, já to takhle trošku... Jo, takže tady ty projekty... Vlastně třeba tyhle ti šnečci, ty už se tady u mě taky viděli a ty určitě budu teď dělat nějaký. Tohle ptáčka vám ukážu taky, nebo těm smajlíci. Takže já tuhle tu hmotu teď jdu vyrábět a protože součástí mý knížky, tak ten návod bude součástí bonusového videa pro ty z vás, kteří mě zvete na kávičku. Tak já se těším. A doufám, že se mi to povede. A pro vás všechny ostatní vám aspoň ukážu, co z toho všechno vyrobím. K takovému pozdějšímu obědu si jdu zase udělat, co se v ledničce našlo. No, tak já musím zpracovat ten chajot, což je taková asijská, možná ani ne asijská. Teď už nevím, kde jsem to četla, je to hlavně roste na Madejře. Je to něco mezi ovocem a zeleninou, taková jakoby okurka nebo cuketa, ale jmenuje se to teda chajot a dá se to dělat na sladko i na slano. Já to udělám na slano. Pak tady zpracuju půlku uzeného tofu, půlku bazalkového, nebo ani ne, čtvrtku bazalkového tofu, všechny ty žampiony, cibulku, no a možná tam ještě něco přidám, třeba arašídy a tak, protože mám spoustu koriandru, teda ne ten z toho balkónu, ale Sean mi včera dal kousek kytičku. No a takže to bude takový asijský, dám tam i koření, takový asijský, to znamená určitě tam dám kurkumu, zázvor, sojovku a tak. A k tomu, pozor, si chci udělat perlový kuskus. Ten mi dala Mirka Nezvalu za ty kořenky, co jsem dělala. Pokud jste neviděli, tady vám dám odkaz do rožku. No a pozor, ten se nepřipravuje jako normální kuskus, zalej horkou vodu a počkej, ale jinak, tady jsem se dočetla, že se opraží na oleji a potom se zaleje vodou a 20 minut dusí pod pokličkou. Já to udělám ve větší pánvičce a dám si ho jenom takhle jedno štamprle kuskusu a 3 štamprle vody. Tak to tam píšu, tuším. Jdu to ještě jednou nastudovat. Začnu tím perlovým kuskusem, protože se dělá 20 minut, tam to bude rychlejší. A opravdu se nejdřív opraží na trošce oleje. Takže já dávám trošku oleje. Pánvičku mám novou z Chiba, z Lidlu. Z Lidlu, myslím. A je fakt taková těžká, vypadá bytelně. Tahle ta už začíná být jako blbá, ale i ta má pořád zavříno a nechci to posílat. Jsem si řekla, že jednu 24 cm takovou menší využiju. Tak, teď tam dám teda na ten olej jeden ten dec, tady jednu decku, no kolik to má? Ne, 4 cm, bude mi to stačit, bude. To nechci přejídat. Toho perlovýho kuskusu. Orestuju to. Dám to tam celý.
Já takhle vlastně dělám tarhoňu, takže to bude hodně podobný jako tarhoně. Pak je to z pšenice. Tak opravíme. To takhle. Jo, vidíte, i to trošku změní barvu s tím pražením. Když je to takhle opražený, tak tam dám 3. To stáhnu. Klidně tak na 5, na 4. Teď tam může mít vývar a nebo ten. To tak daleko. No, to bylo celý z dálky, no, vidíte to. A má tam mít vývar nebo jenom sůl? A mě bude stačit asi jenom sůl. Tak se omlouvám, jsem to předtím nějak zapla blbě. No a teď to je stlumený, vidíte, ta indukce reaguje hrozně rychle, že už to jenom tak jede. Tak to teď nechám pod pokličkou 20 minut. A mezi tím si uděláme to jídlo. První půjdu na pánvičku ta cibulka, žampiony, potom tofu a ten čajot nechám až nakonec, neměl by se rozdusit, měl by tam být takový nakřupavo. Takže určitě ho tam budu dávat až v posledních 5 minutách třeba. To je čajot, jí se celý i ze šlupkou. Vidíte, že je to taková jakoby okurka, ale nemá to tady tento semínka. Nemyslím, že tam bude semínko, že to zasadím. Že by jedno jediný semínko. Nevypadá to. Takže já ho asi nakrájím. Čas nakrájím na kostičky, jo. Já zkusím ty různý chutě. Víte, že všechno chutná jinak, když je to, jak je to nakrájený nebo zamotaný. Houska chutná jinak než rohlík, když je ze stejného těsta. Tak část budou kostečky, na to bych ochutnám i takhle syrový. To je vynikající. To chutná jako dluna. Já si nechám půlku z to nedám všechno do toho jídla. Šolne, nezlob se. Žádný pokus s jinýma tvarama. Ta druhá půlka tak večeři. To je výborný. Takže čajot doporučuji. Výborná zeleninka. Jdu ho tam přihodit. A zapomněla jsem, že jí seženete u Šona. No. Tak a teď tam přijdu. Dám tam kari. Sušený koriandr a navrch tam budu dávat ještě i čerstvej. Jo, ještě mě napadlo, co bych tam mohla dát. To tam bude moc dobrý. Dám tam černuchu. To jsou taky semínka kytičky, ale když je takhle opražíte ještě bez podlití, tak neuvěřitelně se krásně rozvoní. No, úplně jak jsem tam nasypala, tak už cítím. Nevím, jestli je to jako asijský, ale je to chutná. Jo, tak ten child jenom takhle jako lehounce
chvilku. Ta chutná kedlubnička, úplně taková ta nejmladší, žádný dřevnatění. Mňam. No a pak to zakápnu sojovkou, možná trošku podlou vodou, nebo mám tady i sušený zeleninový vývar. Uvidíme. No, bude to hotový a kuskus bude za 10 minut taky hotový. Lehonce jsem tam rozmíchala tapiokový škrob. Můžete použít i kukuřičný, bramborový, mouku, nějaký zahušťovadlo, ale já jsem tady měla ten tapiokový a chci ho dopotřebovat, protože tady už zase mi lítá jeden mol a nechci, aby tady mi zase všechno zežrali. A nenašla jsem ještě odkud lítá. No. Takže tapiokový škrob rozmíchaný ve vodě, sojovka, proto to má tu hnědou barvu. Možná ještě pepř, ochutnám, dochutím, vypnu, počkám, až bude hotovo. Jo, ten tapiokový škrob na rozdíl od mouky, nebo i rýžová mouka, má tu výhodu, že ji nemusíte vařit, provařovat, aby ztratila pachuť a tak. Těm stačí opravdu chvilka těm škrobům, aby to jenom zahustili. A tady moje nejmilejší koření. S láskou zabalené od Šona. Já vždycky říkám, že takovýhle kytky mi může dávat pořád, kdokoliv. Ale jako vždycky mám radši, když toho mám méně než víc, protože když toho mám hodně, tak mě je líto, když to třeba nevydrží. I když jde udělat pesto, že jo, to taky najdete v mojí kuchařce a je skvělý. No, tak půlku si dám teďko do toho a druhou půlku si vezmu s sebou zítra, protože já si i to jídlo beru s sebou. Takhle. Čekejte, tohle si dám teď. Tohle má hezký kořen, tak takhle zabalím. A vemu si to zítra sebou k mému synkovi, protože on bude dělat pro ostatní gulášek, který já nejím, ale chtěl mi uvařit, ale já jsem říkala, že budu tady toho mít hodně. Tak si to dám. No, moje selfie ty zase nedrží. Já už si fakt musím koupit ten držav. Já jsem tady nakrájela koriandr. Část ho dám dovnitř a takovej ložděbeček si nechám navrch čerstvý. No a ten perlový kuskus už taky bude. Tak tady to už jenom tak tady přihřívám. A ten perlový kuskus, jo, vidíte, už tam není voda, co mi se to zapařilo, takže už je taky i podle času je hotovej. Takže se pak vypínáme a nandováme a jíme. Tak takhle vypadá směs s čajotem a perlovým kuskusem. Já myslím, že to vypadá skvěle, ale voní to ještě líp. A já mám hotovo, mám uvařenou tu samotrnoucí hmotu, neboli cold porcelain. Udělala jsem tady z nich šnečky a ty tady teď tuhnou, neboli tvrdnou. A pak ještě nějak budu dodělávat a to vám pak taky ukážu. Protože je sobota a protože hezky a protože dobré konopí má tuhle tu skvělou biozmrzlinu bez lepku, veganskou z čerstvého ovoce a ovesního mlíka, tak jsme se na ní zastavili. Tak tady je, Marti, chceš taky? Já. Co tady První letošní pivo, venku, hurá. A tak já zvednu mobil a uvidíte, tady na tom stromě rostou tenisky. A jinak jsme zase na Pialistáku, tam, kde jsem ráno byla na trzích, tak tady je pivo bar Solnice. A to je ono. Na zdraví všem. Koukněte, co máme v budějících nasadech v parku. Sojky. Ona je fakt velká, jsem v životě nevěděla, že je takhle velká. A tady byla ještě jedna nahoře. A tady ta je odvážnější. Aha, teď je vidět ta modrá krásně. Já jsem vlastně vůbec netušila, Martin mi to řekl, a já chci, aby to řekl i vám, protože sojka prej se nedá takhle běžně vidět, že ne? No teď už jo, ale nebývalo to, no. Sojky vždycky bývaly hodně plachý a když člověk vlez do lesa, tak spustili kravál a nikdy je člověk zahlídnul, ale teď si nějak navykli a člověk je vidí klidně i zblízka. No to je to jako, já jsem chtěla se poprvé hodit sojku. Tak děkuji, že jste ji našli, protože já bych ji sama nenašla takhle očima. Tak to se vám ještě úplně na závěr vlogu musím pochlubit. Martin přivez zadělaný chleba, teď jsme ho upekli a vypadá úplně úžasně. Přitom Martin mu trošku nedůvěřoval, myslel si, že mu cestou spadl, jako to těsto, že spadlo, ne na zem, ale v té formě. Ale nakonec vypadá moc krásně. Ještě je horký, ale za chvilku už půjdeme večeřet.
ale to už vám zkusím sestříhat i ten vlog, protože ráno vyrážíme. Tak tady je ten chlebík nařezaný a i v řezu vypadá skvěle. Tak my si jedem pochutnat a vy se mějte krásně. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.